Čaute, čaute. Ahoj, Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu To bude dobrý. Ja som Rubka. já jsem Terka. A o čom sa tedy dnes budeme rozprávať? Dneska jsme si říkali, že po tom, co jsme si minule zmínili, že vlastně to hledání partnera je pomalu občas na full time. A že jsme vlastně jako takový osobní marketéři a děláme si v podstatě jako svůj osobní marketing tím, jak děláme ty profily na těch seznamkách a podobně. Takže by vlastně nebylo vůbec špatný pojmout to trošku jako pracovně a podívat se i trošku jako sebereflexně na celý to téma, protože my jsme si už rozebírali, jaká je dneska doba, v čem to možná máme jednodušší, možná naopak složitější, než to třeba měli naši rodiče, ale že bychom si vytvořili takový vztahový CVčko. Prostě náš milostný životopis. Jo, takový životopis. Podívat se trošku i třeba kriticky na to, co vlastně my na ten trh vztahů přinášíme. A toho je. Jestli jsme vlastně vůbec zaměstnavatelní. A jak by to asi vypadalo, kdyby LinkedIn sloužilo k seznámení. Což dneska už taky slouží. Už se nestalo, že mi přišlo pozvání na večeři přes LinkedIn. To je cute, to sa mi v živote nestalo, ale očividne chodím na zlé miesta celkovo. Takže dneska to bude trošku vtipný, trošku sebekritický a uděláme si v podstatě takový jako vztahový CVčko, ze který nám pak v budoucnosti vyjde takovej možná sebeinzerát. Je to tak, no. Proste urobíme si ten životopis, ktorý rozošleme do sveta, vy sa potom k nám môžete pridať a uvidíme, čo z toho bude. A no, nebude to najkrajšie, ale stále to bude dávať zmysel, lebo je dôležité sa pozrieť do minulosti a urobiť si také nejaké zhrnutie toho života. Protože dneska hodně často děláme to, my už jsme se o tom bavili, vlastně si tak nějak jako každý říkáme, co vlastně hledáme, co hledáme na těch druhých. Je mnohem snazší udělat si ten seznam věcí nebo říct si, že hledám tady 6-5 Trust Fund, modrookého, ale už je mnohem těžší dát si na papír to, co nabízíme, anebo třeba vůbec nenabízíme my sami. Je to tak. Takže to je ten cíl té dnešní epizody. Mne sa to veľmi páči, ja sa na to teším. A teda poďme začať hneď prvou otázkou. Ja mám na teba otázku. Keby sme prišli teraz na LinkedIn a pozreli sa na tvoj profil, tak aký by si tam mala status? Já si myslím, že by byl asi úplně stejný, který tam fakt jako ve skutečnosti mám, a to by bylo open to work. A neprefrázovala by si to napríklad na open to relationship? Alebo... Jo, asi jo. Není to stejný? Niektorí to tak môžu vnímať. Ja sa do tvojej pasce teraz nechytím. No a keby si mala nejako nazvať tú pozíciu, ktorú hľadáš, čo by to bolo? Ako by sa to volalo? To je zajímavý. To jo. Asi... Jakože já, kdybych hajrovala na tu pozici. No nie, co hledám za pozici? Čo ty hľadáš? Tak hledám... Tyjo. Ty tam... Já mě se vybavuji, jak jsi říkala, že koukáš na vztahy jako na startup, tak mě úplně vybanulo na mysl něco, jako že hledám co-foundera tady svýho live startupu. To je úžasné, ale to je super. Ale asi nějaký co-managing partner. OK. No. To znie dobre. Vieš, lebo ono je to strašne vtipné, keď v súčasnosti máš tak tých floor manažérov a tak, takže čo vlastne hľadaš ty v tom vzťahu, takže super, co-founder. Ideš na to v malom. Byla bych jako takový happiness manažer /co-founder jako malého rodinného startupu bez toho tlaku startupu. Tak. Jasné. Co ty? Jak by to znělo u tebe? Určite by som tam tiež mala open to relationship. A ja si myslím, že ako aj v pracovnom živote, tak aj v súkromnom by som tam mala určite, že hľadám HPP, čiže hlavný partnerský pomer. Že by som nepotrebovala žiadne side joby, ani žiadne side relationships. Takže na OSVČ ne? Asi nie, ani nejaký švart systém by som asi nepotrebovala hľadať. By byl švart systém ve vztazích. Jakože primárně to by bylo takový jako možná ethical non-monogamy, že jako primárně děláš pro jednoho, ale... Ale na straně máš ešte pár ďalších. No, tak to ja nehľadám. Ja hľadám len to jedno. A teda asi tá pozícia, neviem, asi by som nešla na to takými cudzími slovami, proste len kandidát pre dlhodobý vzťah.
Mhm. Inak by som to asi... Kandidát věd. Kandidát predu. Presne. Idem tým rozumovým smerom do toho. Mhm. A ty teda, nějaká ta tvoje jako definice? Víš, jak máš vždycky v CVčku takový to jakože marketing manažer se 7letou zkušeností v 3 oborech, tak umíš se nějak takhle popsat? Asi by som začala tým, že kandidát pre dlhodobý vzťah, ktorému to zatiaľ ešte nevyšlo. Ej, to není moc prodejní, hele, tam To musíš vždycky vypíchnout takový to jako top. Tak ja tam vždycky môžem napísať to, že som ten full package, ako all inclusive dovolenka, vieš, akože to by som tam mohla napísať, ale neviem, či je to predajné. Asi z takého, keby som sa na to pozrela z toho životopisného hľadiska, tak tam môžem niečo napísať, že som nezávislá žena, ktorá hľadá partnera a spoločnú slobodu. Neviem. Napríklad. Čo ty? U mě by asi stálo, že mám kolik? 13letou zkušenost z velkých korporátů, což je jako řečeno z těch dlouhodobých vztahů. Ne, kecám vlastně. 13letou zkušenost z dlouhodobých vztahů a z toho některé teda byly takové jako startupy, některé byly takové jako stabilnější korporáty. A menší zkušenost z těch krátkodobých. Mhm. A Koľko si mala vážnych vzťahov? 3. A ako dlho trvali? V průměru vlastně všechny kolem 4,5 roku. Máš niečo, čo si v každom vzťahu zopakovala, nejakú chybu, ktorú by si rada, z ktorej si sa poučila napríklad a vieš, že v súčasnom vzťahu by si ju nezopakovala? Ty hrozně přeskakujeme do strašných jako deep otázek. To je dôležité. Hele, takhle dopředu, jakože bych do svýho CVčka hnedka vypíchla jako nějakou největší chybu, jo? To vieš, oni sa ťa vždycky pýtajú na tvoje silné a slabé stránky. Presne tak. A často ľudia povedia slabé stránky. Som moc komunikatívna. Vieš? Jo, Neviem. tak. Aké sú tvoje slabé stránky vo vzťahu? Hele, asi... Já jsem často měla to, že jsem nějak jako mám to historicky rodině daný, že mám tam tu jakoby soběstačnost, samostatnost, takže asi v nějaký fázi jsem třeba nemusela dávat tolik prostor pro to vedení tomu partnerovi, takže Takže ako v kariérnom živote si vždycky ako keby ten team leader, tak sa snažíš, nie? Aha, je, že to prenášaš z toho kariérneho života, toho team leadera, tak to prenášaš aj do toho vzťahu. To je sebelídr takovej. Ale to si vo vzťahu, ako môžeš byť vo vzťahu sebelídr? No, jako musíš, ne? Jakože, abys měla ten vyvážený jako svůj vztah, tak musíš mít jako ten svůj život nějak jako pod tou svojí kontrolou a ty vedeš, ty seš ten jako svůj svoje vlastní, jako ten cheerleader takovej svůj vlastní, ne? Sebelídr. OK. Ne, já jsem myslela spíš takové to, potřebujeme pověsit závěsy a já jsem ten člověk, který tak nějak jako... Na to vyzývá, že teraz je ten správný čas. Řeknu to, ale pak to třeba i mám tendenci dělat a taková ta jako samostatnost zbytečná, možná občas až moc, takže... Takže vlastně si se nespýtaš, nepožiadaš o pomoc. Umět si říkat o pomoc, to je něco, co se jako dlouhodobě učím a postupně jsem se to určitě učila, no. Takže... To je dôležité inak, povedať si, akože, že potrebuješ pomoc, lebo nie každý to robí. Jaká je tvoje vlastně taková ta jako historická, když jsme v CVčku, jsme v té první fázi, už jsme si řekli nějakou definici a teď teda jsme u těch zkušeností. Takže pojďme na ty zkušenosti. Já jsem ti zhruba řekla, jaký mám. Řekni vlastně, jak seš na tom ty, v čem jsme vlastně úplně rozdílní. Ja som mala teda, z môjho pohľadu, ja som sa neistá, ako je to z pohľadu tých daných osôb, ale z môjho pohľadu som mala 2 vážne vzťahy, ktoré boli krásne a poučné, ale ja mám takú špecialitku a ja som vlastne špecialista na vzťahy na diaľku. To je moja naozaj asi niekoľkoročná špecialita, lebo v podstate ja som mala vždycky vzťah na diaľku. Ja som nikdy nemala niekoho, kto by so mnou aktívne ten život žil. A extrémne mi to vyhovovalo, pretože ja viem, že tu pôsobím, že som strašne silná, nezávislá žena, vieš. Mě to hrozně děsí, jako třeba
No. Ja to chápem. Jako vztahy Ale- na dálku, nemyslím ty. Nie. Trošku aj ja, keďže si minule váhala, že či by si šla Ne, so mnou na jakože- druhé rande. Vlastně obdivuju, že to někdo zvládá. Já vím, že nejsem ten člověk, mám to vyzkoušené a vím, že absolutně nedokážu v tom Tak to- fungovat. Ja viem, že to nefunguje. Ja som sa za tie roky naučila, že viem, že vzťah na diaľku proste nefunguje, ale mne to vždycky vyhovovalo, pretože jedno z mojich takých najväčších, ako by som to povedala, priorít môjho života je vlastne tá sloboda osobná, tá vnútorná sloboda. A mne tie vzťahy na diaľku strašne vyhovovali, pretože ja som si tú slobodu tým spôsobom dokázala udržať. Okay. Vieš? Takže v minulosti mi to extrémne vyhovovalo, teraz už viem, že už by som to nechcela. Že keď už by som chcela vzťah, tak ho chcem samozrejme budovať, byť pri tom človeku, aby sme sa naozaj vlastne poznali. Ako ja nehovorím, že sme sa nepoznali v tých predchádzajúcich vzťahoch, ale Ale není to nutně špatně. Já paradoxně vlastně si vzpomínám, já znám pár lidí, mnohem starších než já, kteří jsou dlouhodobě v nějakém vztahu, který jako z většiny procent funguje na dálku. A řeknu příklad, je to třeba člověk, který je diplomat, střídá země a má partnerku, která dlouhodobě žije i kvůli rodině a dětem tady. A vlastně jim vyhovuje jako mít tu svoji přesně svobodu. Jakože je to úplně jenom jako typ osobnosti. Ja som veľa ľudí takto tiež stretla. Predovšetkým zo Spojených štátov, ktorí sú presne takí, že jeden žije v jednom veľkom meste, druhý žije v druhom veľkom meste a dajme tomu každý druhý víkend sú spolu. A že im to extrémne vyhovuje, že tam majú tú slobodu, ale zároveň sú spolu a že je to taký ten mix. Ja nehovorím, že v súčasnosti by mi to vyhovovalo. V minulosti som bola za to extrémne šťastná, lebo vďaka tomu som podľa mňa tým, kým som, ale naozaj už by som to nezopakovala. Ale myslím si, že keby som mala niečo vypichnúť v tom CVčku, vieš, tak by to bolo presne špecialista na vzťahy na diaľku. Máš nejakú ty špecialitku, ktorú by si sa mohla definovať? Hele, no specializace asi na ty dlouhodobý vyrovnaný vztahy. Ty si musela mať strašné harmonické vzťahy však. Já jako koukám na ně takhle zpětně. Samozřejmě, že to nebylo úplně jako, hele, my máme takovou tu historickou pozitivitu, že si pamatujeme samozřejmě ty jako nejhezčí věci, ale já fakticky vím, že prostě za, nevím, 13 let jako dlouhodobých vztahů, já jestli jsem měla třeba 3 nějaký hádky jako větší, pořádný, všeho všudy. Zo všetkých vzťahov? 3 hádky? Mně se nikdy nestalo, že bychom třeba s tím druhým člověkem spolu jako víc dní nemluvili, jo, nebo něco takového. A myslíš, že je to dobré alebo zlé? Že ste sa hádali tak málo? Chcela by si sa hádať viac? Určitě ne. Já mám jako prostě... Takže nie si temperamentná Slovenka. Ne. Říkám hádky, ale neznamená to, že to nejsou jako žádný neschody. No je tam vždycky spousta, ale je to asi ta schopnost vykomunikovat spoustu věcí bez toho, aniž by to jako přešlo do toho nějakého obrovského konfliktu. A to je něco, co asi jsem v sobě vždycky trochu měla, ale dřív míň a teď víc, protože prostě už s tím ještě i líp umím pracovat. Jasné. Jo. Takže špecializácia by bola dlhodobé vzťahy. Proste, keby si chcela, môžeš robiť aj terapeuta. To ne. to bych nedala. No a keď sme pri takýchto veciach, tak aké sú tvoje silné stránky vo vzťahu? Nejdřív si řekneme ty pozitiva, jo, až potom půjdeme na ty negativní. Áno, presne tak. Dobře. Neskôr to zaobalme. Že pozitiva bude prostě ten humor. Vlastně asi si myslím, že se mnou nikdy nikdo moc nenudil nebo nenudí. Mám to i z nějakých jako zpětných vazeb. Jasné. Je to asi nějaký pochopení jako po nějaký racionální stránce, že si myslím, že se prostě se mnou dá jako odkomunikovat kde co a jsem samozřejmě vtipná. Samozřejmě. A mám, myslím si, že nějakou i docela iniciativu, že když vidím, že ten druhý člověk je někde energeticky, že to jako přirozeně vyrovnávám a doženu, že když vidím, že prostě hele, zrovna tam tu sílu plánovat ty výlety a tady ty věci nemám, tak prostě dělám to já a mám taký malý nápad, možno by sme sa mali spýtať svojich ex a nejakých kamarátov, nech nám dajú referenciu, vieš? Že čo si oni myslia o nás a potom to tu niekedy, normálne prečítať nejaké epizódke na začiatku, že vlastne aké sme voči našich ex a
a našich kamarátov. Ty jsi to ještě nikdy neudělala? Ty si myslíš, že si pýtam feedback po rozchode? Já jsem to dělala v tom posledním. Ale protože my jsme zůstali jako přátelé. Akurát som sa chcela spýtať, takže všetky tvoje dlhodobé vzťahy, ktoré si mala, skončili tým, že ste priatelia? Ne. Mm-mm. Dobre, už som sa zlakla. Jsem jenom s tím posledním a jsme vlastně jako v kontaktu ale vlastně se nedá říct, že bych tam měla nějakou jako zášť. Já jsem jako strašně... Že ty si jedna z malá žien, ktorá keď hovorí o ex-partneroch, tak sa usmieva a má také zasnené oči. No a tak protože jako člověk si uvědomí nebo ví, že jako ty lidi pro mě na tu dobu byli dobrý a nebyl tam paradoxně jako většina z těch lidí se rozišla se mnou, jo, ne já s nima. Takže já bych tam asi jako mohla mít nějakou zášť, ale jako, hele, všechny ty věci tě dovedly k tomu, že jsi dneska taková, jaká seš. Takže tě to prostě něco jako naučilo a dalo ti to nějakou lekci, kterou si vezmeš a když si ji vezmeš teda. To je ale neuveriteľné, ako sa fakt pri tom usmievaš, aká si šťastná, že si hovoríš, že ja som si zobrala z toho tú lekciu. Proste, že naozaj proste si hovoríš, že vždycky sa pozri na tú pozitívnu stránku. Hele, je to života. strašný. Já teď koukám, nevím, proč si to dělám, ale dívám se znova na Sex ve městě. Kvôli tebe som ho začala pozerať aj ja. Protože mi přišlo zajímavé se na to podívat jako v tom věku těch postav vlastně. A zjišťuju, že to, co jsem jako odsuzovala před těma 15 lety, když to člověk viděl poprvé, že mi vlastně spousta z těch věcí dneska přijde normální a hrozně se za to jako stydím. Ale teď tam byla jedna ta epizoda, jak se baví, že statisticky, nebo že máš prostě maximálně 1 nebo 2 lásky za život, nebo jako takový ty osudový vztahy. A teď jako máš na výběr, buď si říkat, že OK, tak už jsem si to svoje vybrala a už jako nic nepřijde, anebo naopak si říct takový to, tak jsem jako nad limit a vlastně být jako za to šťastná a to znamená, že asi jako... Tak to, ty si povedala 3 osudové lásky? No... 2, 3? Môžeme to tak zaobaliť? Jo. Lebo ak sú 2, 3, tak 2 už som mala, tak 3 ma ešte čak. Takže tam bude říkaj, že highlight tejto epizódy. Prej jsou 2 za život. Sakra, to musím niekoho z tých 2 eliminovať potom. A nevolať ho veľkou láskou. A jaký byly tvoje? Máš ty nějakou teda takovou tu osudovou, jakože ten moment, kdy si pamatuješ, nebo jsi si řekla, že si asi fakt jako, že tohle je zamilovanost, tohle je láska? Asi by som normálne odlišila to zamilovanosť a láska. Pojďme se bavit o té... Veľké láske? Jo. Dobre, lebo tá zamilovanosť je strašne rozkošná a mám jeden taký krásny príbeh o zamilovanosti. Kde začala tvoje kariéra? Začala moja kariéra? Ježiš, moja kariéra akože vážnych hlások naozaj začala neskôr v živote. Ja som mala asi 23-24 rokov, kedy som sa prvýkrát akože naozaj zamilovala. A kedy som sa cítila naozaj ľúbená. Že to bolo proste obojstranné, že to bolo krásne. No a uvedomila som si to, že som zamilovaná vtedy, keď sme si dali prvýkrát pusu a ja som bola tak strašne zmetená z toho, čo sa stalo, pretože ten človek vôbec nebol môj fyzický typ. Vôbec. Ale ten človek vlastne splnil všetko, čo som vtedy hľadala, čo som potrebovala. A to bolo neuveriteľné, keď sme si dali tú pusu. To bola moja narodeninová oslava. Narodeninová oslava v Spojených štátoch. Všetci išli spať, už sme boli hore len my dvaja. A naozaj sme si dali tú pusu a potom sme sa nejako rozlúčili. A ja som na druhý deň zažila takú tú svoju paniku z toho, že ja stratím tú svoju slobodu. Úplne som... A vlastne, že ten človek nebol ten môj typ, že ja som vlastne nechápala, čo sa mi deje. Ja som bola fakt zmetená. Tak, že sme sa zbalili s kamarátkami a odišli sme na týždeň na road trip po Spojených štátoch, aby som si dala dokopy v hlave myšlienky a počas toho road tripu som vlastne prišla na to, že áno, že to je vlastne to, čo chcem, že tá osoba je vlastne všetko to, čo chcem a síce to ide úplne proti všetkým mojim vlastne zásadám, typom, aké som mala, že to je ten člověk. No. Počkej, ale tak ty si vlastně úplně vyvrátila všechno, co si o sobě říkala do teďka, že tady jako 175 plus a potřebuje tam být ta jiskra a potřebuje splňovat to a to. Ja si myslím, že tá osoba nemala ani 175 cm. Takže áno, je to bizár. Je to
Proste tá láska ti dokáže všetko zmeniť a je to strašne krásne. A ja si doteraz aj pamätám ten moment, kedy sme si prvýkrát zakričali alebo povedali, že sa milujeme. Mne sa to ako v živote predtým nestalo. Pre mňa slovo milujem je posvetné. Povedala som ho len 2-krát v živote a to týmto 2 osobám, s ktorými som mala vážny vzťah. A s tou prvou osobou to bolo také, že sme boli spolu v práci, lebo sme spolu robili v Spojených štátoch v reštaurácii. Tá osoba robila v kuchyni, ja som robila vlastne čašničku a ja som teraz prišla do tej kuchyne a strašne sme po sebe kričali, pretože tam bol fofor v reštaurácii, nikto nestihal, tak sme sa tam hádali úplne na hlas. A teraz tá osoba normálne v Slovenčine vykrikla, že milujem ťa. A ja som sa na tú osobu zostala dívať, že či si zo mňa robí kozy, vieš. Ja som odišla z tej kuchyne, proste nasratá ešte viacej, ako som tam prišla. No a až potom večer po shift som prišla za tou osobou, že OK, že aj ja teba milujem, no. Takže to bol taký ten môj prvý veľký big moment, že ježiš, toto je fakt láska. Ale zní to trošku jako taková ta italská domácnost. Bola, samozrejme, moje vzťahy nikdy nie sú jednoduché. A bol to ten vzťah na diaľku, no. Zase raz potom, lebo samozrejme, že po 3 mesiacoch na work and travel som odišla domov, no. Bolo to strašné. Takže... Nie, ten vzťah bol krásny. Ten odchod bol potom strašný. A ty máš nejakú takúto prvú lásku, kedy si si uvedomila, že sa zamilovala? Koľko si mala rokov? Predpokladám, že ty si úplne iný prípad, že ty si bola o mnoho mladšie, otvorená tej láske. mně bylo 18, myslím, že 18. No, teda o mnoho skôr. 18 nějak na střední škole. A já jsem hrála basketbal. A jezdili... Terka, ešte nám povedz, koľko máš centimetrov? 178. Tak teba by som randila. Možná si ubírám, mám možná 179. To záleží, kdy tě měří, že jestli ráno. Ty si môj ideálny muž. Jo. Ale já si myslím, že jsem ideální muž jako mnoho žen. To si jasné. To si myslím, já jsem. Hele, my jsme byli na soustředění, kde byla basketbalová reprezentace, nežádná dospělá, jako nějaká takových těch teenagerů. Jasné. A byli jsme na stejném soustředění. A já jsem tam viděla tady toho kluka, který jako úplně mě na první pohled uhranul. To byla prostě taková moje jakože wow. Láska na první pohled. Absolutně taky nesplňoval, jako ten člověk kouřil, já úplně nesnáším kouření. Tohle je jeden asi ze 2 lidí na světě, u kterých mi to prostě najednou absolutně nevadilo. A paradoxně vlastně to byla taková trošku láska na dálku, protože ten člověk byl úplně jako z konce druhé republiky a my jsme prostě si psali, koupovali jsme si lístky na vlak a scházeli se někde v Praze sobě slavy a prostě na takých rokov. To tě rodiče pustili? Já jsem se určitě na něco vždycky vymluvila, že jedu prostě, nevím, fakt si pamatuju jako prostě příběhy, že přijedeme do Prahy, jdeme na úplně poslední film v kině, co dávali, aby jsme co nejpozději do noci jako mohli být spolu a pak jsme někde u nádraží v parku a čekáme, než odevřou to nádraží, aby jsme pak mohli jet domů. Jako úplně, co jakoby takový to pomatení s tebou dokáže udělat a bylo mi to všechno jedno a bylo to hrozně hezký. To je strašně krásné, lebo to je taká tá mladá prvá láska, kedy si prostě len šťastná, že si, no. No. Tak tohle asi definuju jako tu svoji první, i když to bylo vlastně takový, ne jako platonický, bylo to jenom, líbali jsme se, nebylo to takový to klasický chození dlouhodobí se všem všudy, ale mám to jako zafixovaný, že to je ono, no. To znie krásne, ten príbeh. To je fakt taká tá prvá láska, taká tá mladá. Akože mám takýchto mladých lások veľa, ale nikdy som sa necítila byť extrémne zamilovaná a hlavne necítila som sa byť milovaná späť. Takže preto definujem až tie neskôršie lásky jako tie máš ty tam takovou tu jako nějaký vztah? Ani vůbec nemusel být dlouhodobý, ale co tě jako fakt v něčem hodně posunul nebo něco jako fakt signifikantního naučil? Co si třeba dřív hledala, ale tady tě to naučilo, že jako vůbec na tom nezáleží, nebo naopak tě někdo dal fakt jako velkou lekci v něčem? Rozmýšľam nad tým. Z tých krátkodobých asi nie. Tam som to asi úplne nenašla. Ja som mala veľa takých tých letných lások. Preto hovorím, že som mala vždycky vzťahy na diaľku, pretože to boli väčšinou lásky, proste letné lásky niekde v zahraničí, keď som pracovala.
A tam som nejaké tie extrémne lekcie nedostala, pretože vieš, ako to nešlo. No ale pri tých dvoch veľkých láskach tam som určite nejaké tie lekcie dostala, si myslím, životné. Tá prvá láska mi zlomila vlastne srdce na milión kúskov a bolo extrémne náročné sa dať potom dokopy. Pretože my sme sa dohodli, že druhé leto prídem zase do Spojených štátov a zase budeme spolu. Vieš, že to bude pokračovať, že to bude to naše. Takže ja som našetrila peniaze, zaplatila som si to work and travel, vieš, znova šťastná, to isté miesto. A tá osoba sa za chvíľu so mnou rozišla v priebehu toho času, pretože tá osoba sa rozhodla, že by chcela zachrániť iný vzťah, ktorý mala v minulosti. Tak som si vrala, že tak super, takže ja sa vlastne vraciam na to isté miesto, kvôli tej osobe, do tej istej práce. Budeme tam musieť stretávať každý deň a bolo to teda hrozné. Ale musím povedať, že to druhé leto ma naučilo extrémnu lekciu, pretože tá osoba sa počas toho druhého leta nevedela rozhodnúť, či ja, alebo tá druhá osoba, či ja, alebo tá druhá osoba. A v jednom momente už som bola taká nahnevaná na tú osobu, že som povedala, že a dosť. Stačí, že ja sa nebudem nechať so sebou akože vliec za nos alebo niečo, že toto robiť určite nebudem. Tak som otvorila Tinder. Našla som si tam nejaký meč. Řešení na všechno. Presne tak. Revenge. Revenge je to správne slovo. Takže išla som na Tinder, dohodla som si tam rande s typkom. No a potom som s tým typkom po zvyšok leta chodila. No. Takže asi túto lekciu som dostala, že musím stáť sama za sebou, že nemôžem nechať niekoho, aby po mne, nechcem povedať, že chodil, lebo to tá osoba nerobila, ale proste vedela som, že musím stáť sama za sebou a za vlastným šťastím. Sice potom som tie isté chyby zopakovala v druhom vzťahu, ale teraz už viem, že to robiť nebudem. Takže ti to dalo takovou to jako sebehodnotu? Myslím si, že áno. Áno, že som sa proste fakt našla v tomto. Čo ty? Našla si si nejaké lekcie v tých bývalých veľkých vzťahoch, ktoré ťa posunuli? Alebo si myslíš, že naopak si stále tá istá osoba a len prešiel čas? Ne, tak vůbec. Určitě. Hele, každý ten vztah mě naučil něco novýho. Jak jsem vlastně říkala, já jsem měla takové 3 dlouhodobější a všechny vlastně byly perfektně načasovaný pro to moje starý já, jako co v tu chvíli potřebuješ, akorát prostě každý se nějak vyvíjíme, každý se vyvíjíme trošku jiným směrem, takže když je člověk ve fázi, že chce objevovat svět, zrovna dokončí školu a je ve vztahu s člověkem, který se zrovna vrátí z cestování po světě a chce se třeba usadit, tak asi úplně nejste třeba na stejné notě. Takže já jsem v prvním vztahu si zažila to, jaké to je, když je někdo možná trošičku víc zamilovaný do tebe, než ty do něj. Takže on byl viacej zamilovaný do teba, než ty do něho. Lehce si to tak myslím. Myslím, že to bylo hodně vyrovnané, ale ke konci určitě jsem cítila, že jako já jsem se necítila, když to řeknu blbě, tak jako viděná, jako výjimečně. A ten člověk byl perfektní. Ježiš, naši rodiče ho úplně milovali, všichni si mysleli, že se vezmeme. Myslím si, že to možná i bylo trošku jako v plánu, ale já jsem byla mladší, já jsem byla ještě jako na výšce, on byl starší a věděla jsem, že buď mám na výběr jako vlastně v tomhle klidu, v nějaký jako harmonii zůstat, anebo jsem cítila takový ten jako já chci ještě do toho světa, já jsem nikde pořádně moc nebyla. To chápem. A rozhodla jsem se pro tu druhou variantu. On mi teda k tomu velmi dopomohl, protože tam bylo nějaké jako byla tam nějaká nevěra a takové věci. ale vlastně jako zlatý člověk, jo. Je to takový ten typ vztahu, který, kdybych na něj narazila o 5 let, 10 let později, klidně i dneska, tak si myslím, že úplně jako perfektně si klidně jako můžeme rozumět a můžeme být spolu. Takže ty mi teraz hovoríš, že aj napriek tomu, že ťa ten človek podviedol, tak hovoríš, že to zlatý človek. Jo. To je drsné. To je akože super, ale já totiž jako vidím, že tam, hele, museli bychom jít samozřejmě do hloubky, jako vždycky jsou na to 2, já jsem mu k tomu dala teoreticky i nějaký důvody, prostor, protože jsem byla chladnější nějakou třeba delší dobu, takže, ale řekněme, že jsem už přemýšlela i třeba o rozchodu, ale já, jak si možná budeme říkat, já jsem spíš ten člověk, se kterým se ostatní rozcházeli, protože já
vykomunikovávám, snažím se a vždycky si říkám, že to ještě jako nějak dáme, nebo že ještě se to zlepší. Takže já jsem si zažila víc jako těch případů, kdy se někdo rozešel se mnou. Prostě ty si optimista. Ty věříš v dobré konce. Asi jo. Hmm. Ale každý ten další vztah si myslím, že mi dal vždycky ještě jako násobně víc. Není to tak, že třeba ten první by mě asi jako formoval nějak jako víc a naopak ten poslední si myslím úplně jako nejvíc. A čo pre teba v minulosti znamenala láska? Pretože ja si myslím, že ja neviem, láska pre nás znamenala niečo iné 10 rokov dozadu a teraz, pretože samozrejme to, čo hľadáme, sa zmenilo. Takže možno sa zmenila aj tá definícia lásky pre nás. No tak Ježíš, určitě, hele, jako všude máš, já si myslím, že jsem dřív prostě tu definici měla v tom, že je mi zábavně, nenudím se, máme prostě podobné koníčky, chápeme se, jezdíme tady na dovolený, je to prostě takový jako Živé. Je to živé, máš ty zážitky a kdybych se před 10-15 lety ve vztahu jako většinu času nudila, nebo měla takový ten jako klid, tak si říkám, že je něco špatně. Dneska naopak si myslím, že jako mnohem víc cením tady ten klid, takže ty vztahy šly určitě tímhle směrem. Takže ty si v súčasnosti ten typ človeka, ktorý uprednostňuje pokoj vo vzťahu pred nejakým, ja to nechcem nazvať chaosom, pretože to není chaos, ale medzi takoutou iskrou a živelnosťou a ani talianskou domácnosťou to nechcem nazvať, ale vieš, čo myslím? Že taký rozdiel medzi tým pokojným vzťahom a naopak takým tým vzťahom, že občas sa pohádame, raz sa nebavíme, ten je žiarlivý, tá je žiarlivá. Neviem, ako to definovať vlastne. Já o sobě vím, že já jsem prostě z přirozenosti extrovert, který dělá kokotiny spontánní, takže já nikdy nebudu ten člověk plus 18, který prostě jako je měsíc doma v kuse, nic nedělá a je totálně jako pokojný. A proto si o to víc vážím toho, když to umím dělat, mám k tomu prostor a myslím si, že absence chaosu je jedna jako z nejvíc, nebo nuda je jedna z nejvíc jako podceňovaných věcí, co jsou v dnešním světě zvlášť. Jako. No jasné, tak my potrebujeme všetky tie hormóny, my potrebujeme endorfíny a keď sa nudíš vo vzťahu, tak tie endorfíny nemáš a myslíš si, že Ježiš, ja vidím na sociálnych sieťach, že všetci spolu cestujú, chodia na krásne večere a my sme tu na gauči a pozeráme Netflix. Vieš? No, takže to chápem. Když jsme u tohohle, hele, v CVčku vztahovým potřebujeme mít i ty slabší stránky, aby si jako lidi mohli eliminovat to, co určitě nehledáme. My to, nemáme, ja neviem, o čom hovorí. To, co určitě nenabízíš. Jaká je tvoje vztahová Achillova pata? Co je prostě takový, jakože víš, že na tom ještě pracuješ? Ja teda takto. Ja to začnem tým, že ja už som 4 roky nemala vzťah, takže je pre mňa hrozne ťažké definovať, či viem, či som sa z toho posunula z toho stavu, alebo či som stále tam, či by som stále urobila tú istú chybu. Pre mňa najväčšia chyba v minulých vzťahoch bola asi tá, že som sa snažila tým osobám ako keby prispôsobiť. Ja viem, že pôsobím strašne nezávisle, silne, vieš, akože fakt momentálne taká určite som. Myslíš, ja? Ale myslím si. Milujem otázku. Myslíš si, Rozákové? Ale myslím si, že som, ale keby som išla znova do vzťahu, tak ja vlastne neviem, či naozaj taká stále zostanem, alebo sa zase prispôsobím, lebo v minulých vzťahoch som sa naozaj prispôsobovala dynamike toho partnera. A myslíš, že to je špatne? Ja už by som to nechcela, pretože viem, ako som sa cítila. Vieš, že som sa naozaj prispôsobovala, že to nebolo o mne. Že všetko, čo sme robili, bolo o tom partnerovi, nebolo to o mne. Čiže každý piatok, sobotu sme išli na karaoke, lebo miloval karaoke. Ja milujem karaoke tiež, ale je to jedno. Ale on miloval to karaoke, preto som sa do toho karaoke zamilovala. Ale ja, on veľa cvičil. Tak som chodila s ním cvičiť, pretože keby som s ním nešla cvičiť, tak by sme sa v podstate nevideli celý ten deň, lebo predtým bol v práci. Vieš, že som sa hodne prispôsobovala a často som si uvedomila aj taký ten moment, že som si kusla do jazyku. Že namiesto toho, aby som niečo povedala na hlas, tak som si kusla do jazyku, aby som napríklad nevyvolala tú hádku, ktorú ja som hovorila, že ja úplne na tie hádky nemusím. Takže som si radšej kusla do jazyku. Hej, to je taková jako slabá stránka, jako že jsi prostě perfekcionista.
To si nemyslím, to neznie ako, Já že se som... moc přizpůsobuju. To si myslím, že tak neznie, ale akože za mňa je to moja... Si myslím, Akože, že hodně lidí nebo mužů by to považovali za pozitivní. no pre mňa osobne je to naozaj slabá stránka. A nemyslíš, Akože- že ten vztah je jako o nějakým kompromisu a to No tady to určite, že je to o kompromise. A to je ten problém, že ten kompromis som robila len ja. Mhm. Že tá druhá osoba ho neurobila. Vieš? A Že to tam bol ten problém. je to teda o tom, že jako moc velký přizpůsobování, anebo naopak moc malá schopnost stanovit nějaký hranice? Ja som si nevedela stanoviť hranice. Jo? A to si myslím napríklad, že som sa naučila. Ako kariérne v práci, tak dúfam, že už by som to vedela aj v tom osobnom živote. Ale hovorím, táto teória nebola ešte falzifikovaná alebo verifikovaná, takže musíme si počkať na ďalší vzťah, že či by som toho bola schopná stáť na tých vlastných nohách a stáť si za tým svojím. Ako ja hovorím, Mhm. ja mám vlastné názory, ja som tvrdohlavá, ale v tých vzťahoch ja som sa občas fakt stiahla. A nebola som sama sebou. Ja si priznám sa, že v bývalých vzťahoch som vlastne ako keby strácala samú seba. Že keď sa na to spätne pozriem, že si hovoril, že som nebola tou istou ženou, ktorou som dnes. Máš niečo podobné? Prispôsobuješ sa vo vzťahoch? Máš pocit, že v každom vzťahu si bola sama sebou? Já jsem v prvním a v posledním myslím, že byla, ale v druhém právě se mi stalo, že ne. Že jsem byla víc jako bezhlavě trošku. Asi já jsem byla ten člověk, co byl víc zamilovaný, si myslím. A nevím z jakého důvodu. Niečo sa určite našlo. I mi, Pekné modré oči. to říkalo okolí, říkala mi to třeba moje mamka, přátelé, říkali mi to i přátelé toho člověka, že já si ho, nebo že jsem na Že něj... si zaslúžiš viacej. Ano, což je hrozně zajímavý, jako když to řeknou prostě kamarádi. No jasné. A určitě jsem dělala to, co vlastně říkáš, no, taky to přizpůsobení, nadchnout se pro ty věci, protože vidíš, že to baví toho druhého a dělat je, ale to si myslím, že je hodně přirozený, protože když toho člověka jako máš rád a miluješ ho, tak chceš chápat a milovat a prostě Celého jeho. Však. zapadnout i do toho, no. Ale my jsme si byli tak podobní, to byl přesně ten jako to období toho času, kdy jsem hledala ty podobné koníčky, zájmy a myslela jsem si, že to je kompatibilita. Tak v tom období to jako dávalo smysl a vlastně jsem na tom neviděla nic moc jako špatného. A až když se ten člověk se mnou rozešel, tak potom jako zpětně vlastně jsem si říkala, že já vlastně ty věci, které jsme dělali spolu, můžu dělat taky. Začala jsem je dělat po svém, trošku líp najednou. To bylo hodně o tom, že... líp, viem to sama líp. Já jsem si ty hranice, jak ty říkáš, já jsem si je snažila nastavovat, ale necítila jsem, že jsem jako poslouchaná asi tolik. No, takže tohleto přizpůsobování asi taky. Myslím si, že to je úplně jako přirozený a že to se prostě učíme časem. A pak určitě, co mám a furt na tom pracuju, tak já to mám i pracovně, paradoxně. Já když někoho potkám, nebo vidím nějakou věc, nebo prostě někde pracuju, vidím nějaký projekt, tak já velmi jednoduše vidím potenciál té věci. A toho člověka. A jak by to mohlo se propojit s tímhle a s tímhle. A já to mám i u lidí. A snílek. Proto, já když jdu na kafe, nebo i na rande úplně s kýmkoliv, tak skončím tím, že prostě tady nápady na biznis, tady na tohle, tady na tohle. Pri biznis radách, ano. Protože já vidím prostě ten potenciál, ale já to vidím i u těch partnerů. A já myslím, že jsem velmi často se zamilovala do toho potenciálu a ne do té reality. No a teraz hľadáš stále potenciál? Tým pádom to znamená vlastne muža, ktorého môžeš ešte formovať, nejako zmeniť? Alebo už hľadáš taký ten urobený typ? Ne. Už prostě nepotřebuje nič. Teď už to na sobě poznám, když se podívám a řeknu, tady je potenciál a už se jako hned zastavím, ne jako stop. A vím, že to bude ještě třeba 5 let trvat, než se ten člověk dostane tam, kam... Vidíš vo mne potenciál? No samozřejmě. Ano. Každý máme potenciál. Niekedy mi povieš, že čo všetko by sa na mne zmenila, aby som dosiahla svoj potenciál. A
naopak už právě hledám a cítím, víc pozoruju sama sebe, nezaměřuju se na ten jako na ty ostatní, na ten potenciál jejich, ale hledám tu aktuální realitu a hledám tu kompatibilitu. Jasné. Ne ty podobnosti, ne nějaký checklist, ale prostě to, jak se vedle toho člověka cítím já. A přesně pro mě jako extrémně dobrá známka toho kvalitního partnera pro mě je, že mi tady nenaskakují ty věci, co bych na něm ještě změnila. Ty rozumíš, že ty si nepovedala žiadne slabé stránky, že to tak nejak popisuješ, ale neviem, či sú to slabé stránky. Lebo ja keby som si ešte mala doplniť do tých slabých stránok, že prispôsobuje, ja tam dám ešte moje ego, ktoré je enormné. Že naozaj má veľké ego a ja napríklad v tom vzťahu, alebo nie v vzťahu, ja chcem mať tú pravdu, ale to už som spomínala, že si na tom zakladám a napríklad aj ten bývalý partner potreboval mať vždy pravdu. Takže keď sú dva články, ktoré vždy potrebujú mať pravdu, áno, mávali sme tichú domácnosť aj týždeň. Kvôli tomu, aby mal niekto pravdu. Takže tvoje znejú tak akože, že no, Ne, hele, že stále na tom pracuje, že akože, ale není to úplne taká slabá stránka. No. tak jako já ti tam přidám ještě nějakou, já jsem schopná prostě nad něčím strávit čas, protože vidím nebo vím, že mohl by tam být potenciál, že tady to jako vykomunikujeme, změníme a pak uplyne půl roku a vlastně je to úplně to samý, jo, takže já o sobě rozhodně vím, že neumím včas říct ne, stop, tady to nedává smysl, dává tu energii. Takže keby mali tvoj ex povedať niečo o tebe a predovšetkým čo by povedali, keby som sa ich spýtala, že čo je taká tá najväčšia výzva ohľadom tvojej osobnosti? Asi to bude nějaký overthinking. Ja viem, že to robíš. Nad vším extrémně přemýšlím a jakmile mi někdo nedá tu jako hned odpověď a tam běž a já mám prostor pro to nad tím přemýšlet, tak to můžu úplně jako... Ja ťa v tom vidím. Toto si celá ty. Takže... Zo skúseností nie takých dlhých viem, že sa to naozaj pri tebe deje. No, takže to může jako komplikovat. Takže to je v podstate taká tvoja red flag. Asi určitě, no. Já mám tam takový to jako zpochybňování, sebezpochybňování, Okay. protože přemýšlím, jestli to nějak nemůžu udělat líp. Si hovorila ako o fyzične? Ne. A nějaký jako reakce, vyřešit nějaký situace, ale zároveň o tom i jako mluvím, takže to může znít občas chaoticky, že já to na toho člověka prostě vychrlím a Jasné. všechen ten můj jako chaos v hlavě potom může znít jako chaos na jazyku, no. Je něco, co ty si tolerovala a teď už ti to vlastně třeba přijde úplně v pohodě? Ježiš, čo som tolerovala a teraz mi to príde akože Nebo naopak. Že a teraz už by som to nedala. No tak samozrejme, v minulosti som tolerovala neveru, dnes už by som to neurobila. Ty si tolerovala nevěru. Tak tolerovala. Ono je to strašne ťažko. My sme mali ten vzťah na diaľku a proste to boli 4 roky a predstav si, že bol COVID, takže 18 mesiacov som toho človeka nemohla vidieť, nemohla som za ním vycestovať, nemohla som sa ho chytiť. Takže ako... Ja nehovorím, on mi o tom v živote nepovedal, že by ma podvedol, to v živote nepovedal, ale... A ty si někdy podvedla? Nie. Jeho nie. To je podstatné podať, že to je jeho dobrá diplomatická odpověď. Jeho nie. Jeho som milovala, takže jeho nie naozaj. Keď to bola láska, tak jeho nie. A preto som mu to asi tolerovala, lebo som ho milovala a proste vedela som, že sa to stane. Ale ja som napríklad vedela o tom tak, že mi tá drahocenná slečna napísala. A že mala by si vedieť. A nějaký jako takový sabotáž toho vztahu, jestli máš nějaký takovýhle... Jo, tak to mám. Tak to je to práve, že jeho som nepodviedla, ale nie, to sa týkalo skôr takých tých menších vzťahov, o ktorých som nehovorila, že som mala tie vzťahy na lásku a tak. A keď som... Vztahy na dálku. A čo som povedala? Vztahy na lásku. Tak boli tam vzťahy na lásku. Ale áno, keď som mala vzťahy na diaľku, ale ani nie na diaľku, lebo to boli na blízku, len to boli vzťahy v zahraničí na leto, to boli tie letné lásky, tak sa mi často mohlo stať, že som vedela, že ten vzťah začína byť trošku intenzívnejší a mňa to extrémne vydesilo. Takže ja som bojovala tou sabotážou a tou sabotážou bolo to podvádzanie toho partnera. Ale ja som to tomu partnerovi nikdy nepovedala, že som ho podviedla, ale mne vnútorne to strašne pomohlo nájsť zase ten balans, že OK, je to v pohode, nie je to také vážne, vieš, takže to je moja self-sabotáž. Okay. Ty máš niečo? Takže ti to pomohlo
sa uvoľniť. Já se přiznám, já jsem tohle udělala a právě v té situaci, kdy už jako jsem věděla, že ten vztah asi skončí. Já jsem nevěděla, jak ho ukončit. Bylo to v hrozně složité situaci, kdy ten člověk si procházel ještě i nějakým traumatem rodinným. A takže já jsem zůstala déle, abych ho podpořila z tohohle důvodu. Jasné. A my ženy robíme. Už jsem věděla, že to tam jako nebude a musela jsem si vzít ten jako externí důvod, což byla ta nevěra, že já vím, že u mě už jako, jakmile překročím tuhle hranici, nebo ten druhý ji překročí, že už dál cesta nevede. Takže pak už se to muselo utnout, no. Dobre, ono sa hovorí, že ženy sa rozidú v hlave s partnerom asi 6 mesiacov pred tým rozchodom. Takže je to tak, potvrdila si tu teóriu. Jako bála jsem se, že to je nějaký pattern, protože jsem k tomu měla potom tendence, ale... Že ty si podvádzala potom partnerov ako ja. Takže to bola tvoja sabotáž tiež? Vlastně jo, asi jo. Okay. Ale už my to máme niečo podobné. Sakra. Tohle něco, Sakra, to je, jako keby to bylo... Je to hrozně těžký... Je to hrozně jako těžký přiznat. Tak je těžké povedať, že si to robila, alebo že jsem to robila já. Nechce člověk, jako aby tohle někdo věděl, slyšel, protože si říká, že jednou něco takového člověk udělá, ale nikdy v tom nejsi sama. Ale hele, mě potom ty poslední vztahy prostě byly takový, že já jsem na to ani nepomyslela a vím, že prostě když je tam ta láska, už to tam je, tak vlastně to může trvat roky a je to jako v pohodě, no, takže je to proces, jako všecko, asi jsme se takhle... Je to v pohodě. To bude naučili, že to může být dobrý potom. No ale blížíme sa k záveru našej epizódy, takže poďme si položiť také tie základné odpovede, ktoré potrebujeme. Když mi doplníš tu větu, že dnes už vím, že musím stať sama za sebou, pretože ak nebudem stať sama za sebou a nebudem sama sebou, tak nebudem šťastná. Okay. Čo ty? Čo už dnes vieš? Já dnes vím, že hledám někoho, vedle koho nebudu mít spoustu otázek a nebude mi v hlavě šrotovat mám rád. Plno potenciálů. Ten potenciál. Ale budu mít v hlavě prostě takový ten klid, protože to bude ten člověk, který mi bude schopnej dát jako a říct to, jak na tom my si raz spolu, normálne si raz spolu založíme firmu, ktorá sa bude volať, že Potenciál. Budeme robiť eventy pre single ľudí. Si volať Potenciál. Zavoláme iba ľudí s potenciálom. A ještě doplň větu, ve vztahu nejvíc oceňuju. Vo vzťahu najviac oceňujem asi úprimnosť, aby sme si povedali, keď nám niečo nevyhovuje. Úprimne, aj to, aké máme city, ako sa máme radi, to si podľa mňa určite cením. Potrebujem vzájomný rešpekt. A tú slobodu. Ako ja hovorím, pre mňa vnútorná sloboda je to najdôležitejšie, čo existuje. Preto som mala vždy vzťahy na diaľku, pretože som mala tú vnútornú slobodu pod kontrolou, lebo ten človek bol na druhej strane planéty. Vieš? Takže pre mňa sú tieto... Áno, je to hrozné. Je to safe, je na druhém konci světa. Ja mám vnútornú slobodu, ja si môžem... Vieš? To je pre mňa dôležité. No, čo ty? Ve vztahu nejvíc oceňuju tu otevřenou komunikaci, nějakou prostě autenticitu. Já extrémně cítím, když ten člověk je v nějaký tenzi, když cítím, že je prostě uvolněnej, i kdyby nic neříkal, tak to cením. Takže nějakou jako komunikaci, autenticitu, klid a zvídavost. OK. Zvídavost. Potenciál. Ježiš, my by sme dnes mohli povedať toľko ešte vecí, čo sme neprebrali a mohli by sme sa tu baviť hodiny a hodiny, ale myslím si, že vy by ste nás už vôbec nepočúvali, takže my si to zoberieme spolu s Terkou niekam k proseku, niekam do My tohleto všechno se píšeme
dáme to na nějakou A4, jako prostě naše CVčko. Presne tak. Silné, slabé stránky, nad těma slabýma se ještě teda víc zamyslíme. Ja som povedala nejaké to, ty si hovorila. Také, ktoré nesieli ako pod slabé stránky. A potom asi uděláme nějaký inzerát, dáme prostě na bazoš. No jasné. Tady. Nie, ako naozaj poprosíme, my si nachystáme náš proste vzťahový životopis, kde si fakt popíšeme nejaké naše bio, nejaké tie silné stránky, slabé stránky. Možno pridáme tie referencie od kamarátov a od rodiny, ktoré sme spomínali, že ako by nás k niekomu predali. Neviem, ako to nazvať. A strašne oceníme, keď nám možno aj vy napíšete do komentárov to nejaké vaše bio toho vzťahového životopisu. Extrémne by sme si to cenili. Môže to byť vtipné, môže to byť hlboké, proste čokoľvek nám napíšete, my si to oceníme. Ja viem, že aktivita a úsilie tieto dní je hodně ceněná, tak my si to určitě oceníme taktiež. Takže jak byste v jedné, ve dvou větách pojmenovali, kdo jste a co hledáte ve vztahu, jako kdyby to byla práce? Ako na LinkedIne, no. Ako na LinkedIne. Takže... Jako zrovna po výšce junior specialist na... To som ja, junior specialist na vzťahy na blízko. Nie, ja mám len, že applying for. Stále sa snažím. Situationship specialist. No, to dávame preč. No každopádne ďakujeme, že ste dnes boli s nami, že ste si nás vypočuli. Niečo, čo nás bolelo, ale zase niečo, čo bolo krásne, na čo sme krásne spomínali. A na záver si musíme povedať len to, či spojíme vždy proste. Dáme dohromady CVčko a snad to bude dobrý. Presne tak, to bude dobrý.